Dobrý večer ze studia Beta všem, kteří právě poslouchají Svobodné rádio. Není to tak dlouho, co jsme se Zdeňkem Chytrou zamýšleli nad tím novým resetem, který by měl nastat a začal se připravovat už v loni, tedy v roce 2020. A nastoupit tento tvrdé opatření by mělo v letošním roce. Tak se na to podívejme trošičku zblízka. Pak mám ještě jednu záležitost, kterou bych chtěl probrat, a pak už si budeme povídat po telefonu nebo po SMS-kách. Když kdysi založil německý zmetek jménem Klaus Schwab, poslušný sluha a řekl bych hlásná trouba nového světového řádu, Světové ekonomické fórum, tak věděl, co dělá, protože to měl příkazem. To se vždycky ty představitelé států, politiků, ekonomů, podnikatelů, zástupců nového světového řádu se vždycky schází v Davosu. Od samého začátku tam chodí Bill Gates a právě tam řekl Bill Gates letos, myslím, že to bylo v září, že nás čeká v letošním roce, tedy v roce 2021, na přelomu ledna až března, další nový kmen koronaviru. On řekl vlna koronaviru. A že bude ještě horší než ten, co tady byl předtím. Já už jsem říkal, že tady máme dnes druhý typ koronaviru, takže to je úplně něco jiného než na jaře. Ale teď zpátky k tomu Švábemu. On tam právě taky ve své knize napsal o tom novém velkém resetu, restartu. A muselo se to dlouhodobě připravovat. A připravovalo se to přes 30 let. A teď už je doba, kdy ti mladí, tedy nejvíc ekonomicky aktivní, tedy třicátníci, jsou už za těch 30 let nebo 31 let dostatečně vymytí, dostatečně zpracovaní a dostatečně hloupí na to, aby uměli analyticky myslet. Tak co v podstatě to znamená? Ten velký reset je už se propojen na agendu OSN s názvem 2030, která například kvůli covidu šíří v Jižní Americe ideologii LGBT, potraty, a tam vůbec nebyly ty potraty jakoby populární, a taky tam začala šířit eutanázii. A to je v podstatě velice jednoduchá záležitost. A stará známá schémata tam používají. Používají už je 100 let. Na něco dají dotace, na něco přidají peníze a tak to otevřou, tak to prosadí. Nejdřív se otevírají Overtonova okna. To znamená, že se řekne o nějakém problému a veřejnost řekne, to je ale kravina. Postupně se k tomu začají přidávat skorumpovaní novináři, ty jsou skorumpovaní po celém světě. A najednou se začne ten problém, naprosto nesmyslný problém, diskutovat. Začnou se k tomu vyjadřovat odborníci, takzvaní, začnou se k tomu vyjadřovat vědci. A najednou se z takového nesmyslu, které se vykouklo z toho otevřeného Overtonova okna, se stane problém, který se musí řešit. Takový podobný Overtonový okno byla Greta. Podívejte se, co se z ní dělo. Teď splnila svůj úkol. Teď nedávno jí bylo 18 a neštěkne po ní ani pes. Takže tyhle ty globální agentury jsou řízeny z jednoho centra. A jsou na to lidi, skupina lidí, kteří jsou hodně zaplaceni, jsou to všechno výborní, jako výborní mozci. Myslí jim to a ty to umějí připravit. A to se stalo v Jižní Americe. Dneska už tam se propagují v několika státech potraty, eutanázie a tak dále. Jenomže ono, ty programy, které jsou řízeny, a je nesmysl
těch lidí, kteří tvrdí, že to je konspirační teorie, všechno to do sebe zapadá, tak ty jsou řízení z jednoho centra. Takové centrum globalizátorů neboli nového světového řádu je v OSN, protože OSN je hlavní, řekl bych, hybatel těchto novostí. Tak a teďka, co to bude znamenat? Oni tvrdí, a představ si, že se toho chytli ty ezoterický šílenci, kteří tvrdí, že svět se změní, až se změní myšlení lidí. Oni vůbec netuší, že dělají přesně to, co si vymyslel ti vědci, nebo já bych řekl myslitelé, kteří pracují pro ten nový světový řád. Oni řekli, že první se musí změnit myšlení. A psal o tom již Thomas Piketty v knize Kapitála ideologie, anebo Rutger Bregman v knize Lidstvo. A ti oba dva, tito skvělí lidé, ukazují, jakým způsobem se ovládá změna myšlení lidí. Ale on ve svým podstatě, tito lidé nahrávají, jak Piketty, tak Bregman, nahrávají tomu, co se má stát. Například, Piketty zpochybňuje základní předpoklad kapitalismu. A to, že nerovnost mezi lidmi je jenom nešťastným vedlejším produktem pokroku. Že všichni na to nemají, aby byli schopní podnikatelé, aby byli milionáři. A že to je ten nešťastný produkt. Bregman boří ještě hlouběji ty mýty a tvrdí, že lidé jsou vnitřně sobečtí, nespolupracující a agresivní a bez civilizačního vlivu vlád a vůdců, právě těch, co poslouchají ten nový světový řád a pana Švábeho, takže by brzy rozbili ty systémy a zavládl by chaos. A to je přesně to, co oni potřebují nacpat do těch hlav těch lidem a ono se jim to daří. Takže tvrdí, nerovnost není přirozená, ale je jen důsledkem politiky a systému. Já tvrdím, nerovnost je přirozená. Zrovna tak, jako nemůže být každý člověk stejně krásný, mám teď na mysli herečky a ženy, nemůže být stejně chytrý, nemůže být stejně vzdělaný, protože jsou lidé různí. Takže nerovnost přirozená je, tak to má příroda zařízené. Oni tvrdí, že ne. Bregman píše, že všichni lidé jsou dobří a jenom špatný systém jim brání být dobrými. Zase je to nesmysl. Za každého společenského řádu byli lidé, kteří nebyli dobří. Vraždili, loupili, přepadávali. A to nejenom lidi, kteří to dělali z hladu, ale lidi, kteří to dělali, protože chtěli. Takže ten systém je k tomu sice trošičku postrčil, ale jenom proto, že se jim nechtělo poctivě pracovat. A další nesmysl, který tvrdí Bregman, že vlády, civilizace a státy již nebudou potřebné pro lidský život. Já se domnívám, že vlády a instituce a civilizace jako taková je potřebná pro život. Protože pokud by to tady nebylo, tak by vznikl chaos. Ale oni to myslí jinak. Oni tvrdí jednu věc, že vycházejí z Marxe, že pokud by nebudou vlády, pokud nebudou instituce, pokud nebude ten řád, civilizační řád, tak že se všeho uchopí taková novodobá, Petr Hampl tomu říká aristokracie. A to je přesně to, co oni chtějí. Letos uvidíte, že začne ideologická masáž, a už to tady je, podporující omezení a později možná úplné zrušení soukromého vlastnictví. Vysvětlím. Už jsem nedávno četl názor Pirátů, protože Piráti jsou hlásnou troubou globalizátorů a nového světového řádu, že je nesmyslné, aby lidé
vlastnili velké byty, že by tam mohli žít třeba dvě rodiny vedle sebe. Další takový nápad, a už se to objevuje v novinách, a to je to Overtonovo okno. Není potřeba, aby pět lidí mělo pět aut, nebo osm aut. Stačí, aby polovina, aby ty lidé sdíleli ty auta. Dobře, ty potřebuješ v pondělí jet někam. Někam, tak si jeď. V úterý pojedu zase já, ve středu zase někdo jiný. Zkrátka, toto jsou ty Overtonovy okna. Sdílení bytů, sdílení aut. To je první předstupeň k tomu zrušení soukromého vlastnictví. Další. Kdo nejvíc volá po přerozdělení světového bohatství? Vzpomínáte si na paní Madeleine Albrightovou, je to už asi 10 let nebo 8 let, co prohlásila právě v Davosu, jak je nemravné, že Ruská federace na svém území má 80% nerostného bohatství světového, nebo 60%, já teď nejsem přijal, ale hodně. A že je nemravné, aby toto světové, aby tyto zásoby těch nerostného bohatství vlastnil jeden stát, že by se to mělo podělit celé lidstvo. To je další Overtonovo okno. Tady už je to přerozdělení toho světového bohatství. Jak přerozdělit? No, samozřejmě těm korporacím, které tady vznikly právě pro na základě nového světového řádu. A teď si vemte, jak se zmanipulovávají lidi, ale oni už to jsou i lidi tady u nás v České republice, nejenom v zahraničí, to je po celém světě, kteří se říkají, že volby jsou zbytečné, politici stejně nic nezmůžou, musíme přemýšlet, musíme se povznášet do jiných sfér, musíme změnit myšlení. Ano, oni nás takhle manipulují. A teď se lidi budou sami o sobě, čím dál tím víc těch lidí. Protože je stará známá pravda, že když lidi nevědí kudy kam, tak se hledají obezličky, berličky. A to jsou ty všelijaké okultní vědy a ezoterika, která je výmysl nového světového řádu a psalo to už ten nový světový řád. On samozřejmě se nikdo nepsal to nějaký ten jejich vědec. O té ezoterice jako v tom manuálu New Age. Takže teď se bude, letos už to začne, se budou na lidi spát, že se musí vzdát sobeckosti, musí se omezit. Musí omezit svoje potřeby, musí omezit svou svobodu. Podívejte se, Merkelová nedávno řekla, že to omezení, ten lockdown, to domácí vězení, že bude trvat minimálně do léta. A jestli to tam mají v Německu, tak to bude tady. A další věc, když už jsme u toho omezení. Je zajímavé, že čím víc se lidí zavírají doma, tím víc se ten covid šíří. Dokonce teď jsem se dočetl, že Slováci mají problém s ohniskem vnitře, takže si prý pronajali celý nitranský stadion, aby tam mohli ukládat mrtvý. Je to nesmysl. Tohle to bylo v Bergámu, nedělo se to. A to je přesně ono. Budou se muset vzdát sobeckosti. Nebudeme jezdit na dovolený smět. A hlavně budeme masírováni, abychom se vzdávali zbytečného soukromého vlastnictví. No, aby ho mohli ukrást. A teď si vemte, jak rychle, protože už jsem četl na mainstreamu, že letos musíme čekat zdražení. I když se zlevňuje ropa, tak budou zdražené všechny pohonné hmoty, bude zdražené zkrátka, jak to říkal Vasil Bilak, všecko. To je skok do krize. Ta krize byla záměrně vyvolaná. Věděli jsme to už dopředu, říkali to renomovaní ekonomové, vzpomenu profesora Petra Staňka, vzpomenu na Martina Kužvarta, teda Kunštěka. A teď jsou lidé doma zavření, ztrácejí peníze. Další věc, začíná se prosazovat práce z domova. Proč? No, protože se s tím přetrhají lidské vazby.
když děláte někde v nějaké práci, v jakékoliv, pokud zatím jsou nutné montovny a dílny a tak dále, ale kanceláře, abyste, když někde spolupracujete delší dobu, tak se vytvářejí kolektivy, vytvářejí se vztahy. Ty lidé se nenávidí buď, ale většinou drží po sobě a to je špatně, to oni potřebují zničit. Takže ten velký deset nastane letos. A něco už o tom mluvili právě letos v tom Davosu. Ty elity v tom Davosu. Takže třeba tam řekl někdo, velký reset pomůže nastavit budoucí stav globálních vztahů, směrování národních ekonomik, priority společnosti, povahu obchodních modelů a správu společných globálních věcí. Když to zkrátíme, velký reset představuje novou sociální smlouvu pro svět. Nesrovnalosti, nedostatky a rozpory více systémů od zdravotnictví a financí po energii a vzdělávání jsou více přítomny teď, než kdykoliv předtím. Předtím jsme se o to tolik nezajímali. A opět ta záliba sekulárního náboženství se uvádí v pseudobiblických výrazech. Oni tam používají, proto je tam papežem heretik František, protože i církev se musí zničit. V podstatě ta nová sociální smlouva, jak oni to nazývají, přitom je to diktát, do kterého bude lidstvo jako takové cpáno, tak to je ekvivalent zase křesťanskou novou smlouvou a předěl mezi starým a novým. Takže tohleto je připravený na rok 2021. Mezi těma iluminátama, jak je nazýval Karel Gott, před lety, v době, kdy já o tom ještě neměl ani ponětí, a divil jsem se, co to ten Gott říká, tak patří i britská královská rodina a tvrdí se, někteří spisovatelé to tvrdí, třeba Robin de Ruyter, anebo další v té knize, co nesmíte vědět, teď mi vypadl jméno toho autora, vypadlo mi to. Tak britská královská rodina se zúčastňuje i těch satanských orgií s rituálními vraždami i dětí. A Charles samozřejmě v tom je velice aktivní. Teď co prohlásil? V Davosu letos máme, řekl, teďka cituju, máme obrovskou příležitost chytit se něčeho dobrého z této krize. To on hovořil o covidové krizi. Její bezprecedentní rázové vlny mohou lidi přimět více vnímat velké vize změny. Je to příležitost, kterou jsme nikdy předtím neměli a možná už nikdy nebudeme mít. Takže ty elity, a princ Charles samozřejmě elita je, tak už se rozhodli. Teď se to musí udělat. Podařilo se nám tady rozvířit pandemii koronaviru. Svět zavírá lidi doma, omezuje jejich svobody, omezuje jejich životy. Teď je ta příležitost, mají strach, tak se do nich dáme. Letos to začne. A ten Schwab, Klaus Schwab, to je jeden z těch největších zmetků, který to prosazují, ale on dostává ceny, dostává doktoráty, dostává vyznamenání, no protože veškeré západní vlády, včetně té naší, jsou pod vlivem těch globalizátorů, globální moci, jak to někteří nazývají, špiček aristokracie, jak to nazývají jiní myslitelé, a já říkám na rovinu nového světového řádu, bankéřů. Takže ten Schwab řekl, že svět teď musí jednat společně a rychle, aby přepracoval všechny aspekty našich společností a ekonomik. Od vzdělání po sociální smlouvy a pracovní podmínky. Každá země, říkal Schwab, od Spojených států po Čínu se musí zúčastnit a každý průmysl od ropy a plynu po technologie se musí změnit. Stručně řekl Davosu, potřebujeme velký recept kapitalismu. A chtějí to změnit na feudální komunismus pro sebe. Co to bylo? Za komunismu, nebo za socialismu u nás, ale vedenou komunistickou stranou a vůbec ve všech státech, kde tam vládli komunisti,
tak taky říkali národní podniky. Nikdo nic, státní bohatství nikomu nepatří, je nás všech společný. Ale využívali toho úzká skupinka lidí a drancovali. A o to se tady jedná. Velký reset kapitalismu. Vydrancovat i soukromé majetky. To je ten reset. A konkrétní detaily by měly být projednány a zveřejněny během teď lednového zasedání Světového ekonomického fora v Davosu. Ono se to schází každý půl roku, mám takový dojem. Teďka by se to mělo zase v tom Davosu sejít, tato elita, tyhle ty zrůdy. A tam už vypracují plán jak na nás. Nemyslím jenom na nás, na Čechy, na Slováky, na Slezany, Moravany, ale na svět. A takže je naprosto jasné, co už teďka budou chtít. Maximální prodloužení covidové kouřové clony. Maximální prodloužení uzavření států, uzavření ekonomik s cílem, aby si lidé zvykli na to, že budou žít v bublinách. Bublinách domácnosti a budou vycházet opravdu jenom tak, nezbytně, co potřebujou zatím. A také u nás jsme poměrně benevolentní, ale jinak ty covidová opatření v jiných státech jsou tak strašlivá, že například jsem četl, že někde v Ázii, nějaké asijské zemi, myslím, že to bylo v Singapuru nebo v Hongkongu, nevím, v asijské zemi, vyšel ten člověk bez roušky na chodbu společného domu na 8 vteřin, jenom aby si převzal od listonoše dopis. Někdo ho udal, nebo kamera ho snad zachytila a dostal v přepočtu 24 tisíc pokuty za 8 vteřin, kdy byl na chodbě bez roušky. A teď si představte, jak to vypadalo na Silvestra třeba na Václaváku, když od 9 hodin je zákaz vycházení. Já vím, že to nesmysl, ale ten zákon tady je. A v těch západních zemích, třeba nebo v Izraeli, tak tam by, kdyby lidi po 9 byli venku bez udání důvodu a výjimek, které jsou stanovené, tak by tam byla pokuta tak strašlivá, že by to ty lidi mohli finančně zničit. A u nás policajti tam do 3/4 na 10 megafonem furt křičeli, aby se rozešli, že jsou přestupují vládní nařízení. Bez pokut. A to je přesně to, co oni chtějí, aby se lidi báli. A ty policajti, aby byli tvrdí, aby přes peníze, všechno přes peníze, zničit lidi penězma. Další věc, která se tady uvádí v tom jejich manuálu podle Švábeho těm zločincům ze Davosu, že je, a to už o tom mluvil Bill Gates, ta vakcinace obyvatelstva. Nepíše se o jedné vakcíně. My jsme si vybrali náš stát, nebo nám to bylo nařízeno k Evropskou komisí, tu nejhorší vakcínu, která vůbec může být, a to je Pfizer. Například AstraZeneca nedělá tu vakcínu s tím mRNA faktorem, ale spolupracuje s věcí, co vyvinuli Sputnika, a dělá to na lidské bázi, teda na normální bázi, která nezasahuje do DNA. Ty keci o tom, že to nezasahuje do DNA, si můžou nechat, tomu může věřit akorát hlupák, který se nechá blbnout. Tak, už jsme tady, takže tohleto očkování, jak prohlásil Gates, že by mělo být oočkované celé lidstvo a počítá s tím, že by se snížila po očkování, po vakcinaci proti covidu, který sám pomáhal vyrobit, nebo financoval to, že by mohla snížit o 1 miliardu počet lidí na zeměkouli, což by teda zeměkouli hrozně pomohlo. Další věc, už rok a půl se tady pomalu hovoří o zákazu automobilismu na spalovací motory, ať už benzínové nebo naftové. Třeba takový Volkswagen vypracoval vědeckou studii pečlivým měřením, ověřeným, a zjistil, že naftové motory jsou vůči životu, když mají dobrý filtry,
tak jsou vůči životnímu prostředí daleko šetrnější než benzínové. A ty benzínové motory jsou daleko šetrnější než třeba letecké motory. Proto omezili i to lítání, na co by lidi cestovali na dovolené, ať sedí doma na zadku. Tak, jak to bylo za feudalismu, že člověk nesměl jít do vedlejší vesnice. Ale neslyšel jsem jediné slovo, a jestli jste někde četl někdo o tom, že by se měl omezit námořní doprava těmi superloděmi, tak mi to dej pošlete. Já jsem to nikdy neviděl a přitom je zase zjištěno, že největší škodliviny vypouštějí ty velké, ohromné, obří námořní lodi, tankery a ty kontejnerové lodi, ale i ty velké výlodní města na lodní. Takže teď nás blbnou elektromobilitou. Ty elektromobily jsou tak drahé, že si je nebude nikdo moc koupit. Koupí si je jenom ta elita, místní státní elita. To znamená ty bohatí korporátní manažeři, bohatí milionáři, miliardáři a tak dále. Plebs, tedy lidi, na to mít nebudou. A nebudou jezdit. Budou jezdit jenom MHD a vlaky. Ale i to se omezí, protože nebude elektřina na ty vlaky. Bude jich jezdit stále míň a míň, aby se nabíjely ty auta. Nebudou dost pohonných hmot pro autobusy na MHD. Bude se přecházet, a už jsem viděl takové studie na elektromobily, ale jak a kde se to bude nabíjet, když se budou rušit i u nás v České republice uhelné elektrárny. Takže další věc, to už teď začalo. To je ten Švábeho velký reset. Začalo to v loni, kde v 21. roce, tedy letos, by to mělo začít gradovat. Jistě si vzpomínáte všichni, jak se tady psalo, zase COVID je nástroj nového světového řádu zničit lidstvo, omezit ho. Tak jestli si pamatujete, tak se už tady psalo, že ten COVID, ten virus nejdýl ulpívá na bankovkách, dokonce 3 týdny. Já jsem se na to ptal paní doktorky Pekové, když si, a ona říká, že to je nesmysl, tak dlouho žádný virus nepřežije. Jo, takže, co ale, proč to říkají? No, peníze šíří virus, tak si je potřeba se jich zbavit. Čím víc se jich zbavíme, tím líp. Takže, bude se přecházet pomalu na platbu jenom bezhotovostní. Všichni, i ti staří lidé, kteří dneska nemají žádnou platební kartu, nemají účet v bance a peníze jim chodí na poštu nebo je nosí důchodce, teda těm důchodcům, kteří se nemůžou pohybovat pošťák, no tak si budou muset zařídit tu kartu, jinak nedostanou peníze. A co se bude dělat? No vzali si vzor v Číně. Tam totiž, když byl ten ve Wuhanu, má 10,5 milionů Wuhan lidí, a když se tam sjížděli do práce, tak je to dvojnásobek. Tam byli lidi, kteří taky ze začátku nechtěli poslouchat ta čínská nařízení. Ale protože tam z 80 až 90% už mají bezhotovostní platby, tak tím trestali v podstatě městské obyvatelstvo, které neposlouchalo. A protože podle těch globalizátorů budou lidé většinou žít ve městech, protože na venkoch oni nedosáhnou, tak udělají podmínky takové, že lidi z venkova, když nebudou mít pole a nebudou soběstační, tak tam nepřežijou. Budou se muset stěhovat do města, to oni chtějí. Takže budou nám dál a dál dneska tlačit na to, abychom se vzdávali hotovostních plateb. To, že čím dál tím víc firem začíná nutit své pracovníky, aby žili v bublině doma, a omezili kontaktů mezi lidmi, takže se bude nejenom teď v době toho lockdownu, jak to oni říkali, jak já tomu říkám, domácího vězení, ale i potom ty firmy některé, ty globální, korporátní, budou vyžadovat trvalou práci z domova a budou to vysvětlovat tím, za prvé, že se ušetří elektrická energie, topit se nebude muset, nebude se svítit a tak dále, ušetří se palivo, nebude se jezdit do práce
ale oni už to mají vymyšlený tak, že budou tvrdit, že se sníží rozvodovost kvůli nevěrám, protože až 60% mimomanželských vztahů vzniká na pracovištích. Už nehovoří o tom, že ty lidi, když budou pracovat z domova, takže se budou rozdávat kvůli ponorkové nemoci. Takže teď si vemte další věc. Vzpomeňte si jenom jak na Istanbulskou úmluvu. To je další z nového, teda z toho velkého resetu. Oni chtějí přesouvat migranty do všech států Evropské unie. Naprosto do všech států, ale nejenom Evropské unie. Oni chtějí nacpat i do těch států mimo Evropskou unii. Všude. Proč? No protože jak Arabové, tak ty černoši z Afriky, podívejme se, jak dopadla Jihoafrická republika, nikdy nebudou pracovat. Jenom budou ničit a sosat sociální dávky. A bílej člověk v Evropě, mám teď na mysli Evropu, tak bude muset makat jak barevnej a bude stále víc a víc zdaňovaný. A to nejenom přímý daně, ale i nepřímý daně, že se budou zvyšovat spotřební daně, se budou zvyšovat, zdražovat se bude, aby na ně bylo, na tyhle ty lidi. A teď si vemte jenom, co se tam uvádělo v tom velkém resetu od pana Klause Schwaba. Říkali to v tom Davosu v letě. Musí se vyrovnat ekonomická situace mezi Afrikou a Evropou. O jiných státech nemluvili. Afriku a Evropu. No, kdyby měla mít Afrika ekonomickou a životní úroveň a lidi v ní takovou, jako má Evropa, tak tam budou muset spát 200-300 let spoustu peněz. A stejně to neudělají, protože ty černoši nedělají. Nebudou. Takže se musí snížit úroveň Evropy na úroveň Afriky. Až tady bude taková úroveň jako v Africe, až tady bude taková úmrtnost, protože zdravotní systém se zničí de facto, nebudou peníze, tak pak budou spokojeni. Ale pak sem ty migranti už prý chodit nebudou, protože tady budou mít ty samé podmínky, jako mají v Africe, to znamená, nebudou mít nic, budou žít v bídě a navíc tady je zima proti Africe. To samé další věc. Už jsem se to zmiňoval. Musel být dosazen na papežské křeslo židozednář. První věc, první instituce, která Bergogliovi poblahopřála, byla ta zednářská, židozednářská lože, významná P2. Ta byla úplně první. A co se musí udělat? Teďka takzvané, prosazuje to tenhle ten heretik a lžipapež Bergoglio, bude se prosazovat zodpovědné křesťanství. A to má být takové, aby neškodilo té nové společnosti, která se teďka právě takhle bude násilím v podstatě na světě a tady v Evropě především nastalovat. Jednak ta nová společnost by ty křesťané jí škodili. A oni už jí škodí teď. Protože oni tvrdí, že jim nikdo nesmí zakazovat, aby se věřící scházeli v kostelích, v chrámu páně a poslouchali slovo boží. Oni jim to zakazují. A ty se proti tomu brání a neposlouchají. To je chyba. Takže křesťanství začalo vadit. Mešity se nezavírají, kostely ano. Tak dneska už, a podívejte se do médií, jak se píše o tom, že tamhle v kostelích lidi byli bez roušek a já nevím, co ještě, jak je to špatné a jenom málo kněží se tomu brání, tomuhle tomu znásilňování křesťanské, teda katolické víry. Ale ono to není jenom u katolíků, třeba v Řecku takhle nutí i pravoslavnou církev. A další věc, taky jste si toho asi všimli. Všimli jste si, jak narostlo udavačství? To je pěstované. Stejně tak, jako si to pěstovali, to udavačství po Bílé hoře, kde udával jeden druhého, jako si to pěstovali, a to dělali katolíci ve středověku za inkvizice, kdy sousedka udávala sousedku jenom proto, že její manžel byl pracovitější a vykoupila si nový nádobí. Taky udali, že to je dílo ďábla. Oni je ty rodinu upálili
A třetinu toho majetku získal král, třetinu majetku získala církev a třetinu majetku u těch upálených získal udavač. A podívejte se, dneska ty udavači z toho nemají nic. Udávají jenom proto, že to mají v sobě zakódované. Vemte si, jak se dělaly ty linky udavačské, kde se nemusíte člověk představovat, byly to na veřejných telefonech, ten hrá, že jste mohl zavolat, tamhle ten soused dělá to a to, ani se nemusel představovat. To je ta snaha o to, aby se lidi začali sami sebe udávat a tím i ty udavači se dostávali do větších a větších lén, aby byl slušný. Takže, vážení, v tomhle roce 21 by mělo nastat snaha o co největší udržení lidí doma. Já jsem přesvědčen o tom, že to tady bude do léta. Snaha o co nejmenší procento plateb v hotovosti. Budou strašit lidi, že když se budou dotýkat peněz, takže budou nemocní a umřou s covidem. Půjdou na ty lidi, kteří jsou neschopní, tak půjdou na ně od lesa tím, že jim budou slibovat ten nepodmíněný příjem. Jenomže oni netuší, ti, kdo se na to těší, že nebudou muset schánět práci a dostanou peníze. Oni netuší, že to bude žebrácká almužna. A že tím se v podstatě všechny ostatní sociální dávky zruší. Ono, budou další a další útoky na křesťanskou církev. Protože katolíku nebo křesťanskou, co se hlásí k víře katolické, je 1 200 000 000. A ta se musí rozstříštit, zničit. A čím? No především tím, aby ty staří ty už se nechají dožít. Oni dostanou očkování proti covidu a za půl roku, třeba za rok umřou, když by nemuseli. Protože dostanou mRNA vakcínu Pfizeru. Ale oni budou ty mladé a mladší budou oblbovat tím, že jim budou dávat víc a víc volnosti v sexu. Víc a víc budou na ně tlačit, aby si užívali, aby nebyli plánovaní, aby, jako jsme to dělali my, že jsme už za mládí chtěli mít rodinu, chtěli jsme si postavit dům, chtěli jsme žít normálně. Dneska už se to neděje. Ti mladí se do sňatku neženou, protože jim je doba dobře, živějí rodiče. Jo, nemají ani snahy o tom, aby se v podstatě zbližovali kluci s holkama a muži, mladí muži s mladýma ženama. A všem budou blbnout hlavy feminismem, singletismem, že je lepší být single a v podstatě, že oni mají právo dokonce, a to už se taky objevuje další Overtonovo okno, ti mladí už si myslí, že mají právo na to, co mají ty staří, kteří si to za celý život vydřeli a pořídili. A už jsem četl takové názory, proč by měli mít staří lidé barák, když můžou být nějakým sociálním ústavu, seberte jim, piráti to prosazují, seberte jim, znárodněte jim, ukradněte jim ty baráky a dejte to těm mladým. Ale neříkají už, že by to dali těm mladým poněkud tmavší pleti. Takže tíhleti mladí už vůbec nebudou umět a jsou k tomu záměrně vedení už od školy se o sebe postarat. Nejsou připraveni na to, aby se dokázali se životem poprat. Tak vážení, toto se začne v plné míře rozvíjet v roce 2021, který byl v Davosu naplánován jako vstupní rok do radikálních změn na světě. My jsme to takhle podrobně, jako jsem to teď podrobně vyprávěl, já se s Jenkem nemohli probírat, ale toto je ten Great Reset, velká změna. Toto nás všechno čeká. A jak se tomu bránit? A tady je rozdíl na Svobodném rádiu mezi různými řečníky na demonstracích. Ti neřeknou, jak se tomu všemu bránit. Ale my se tomu můžeme bránit dvěma způsoby. Vzpomeňte si na Gandhiho.
pasivní rezistence. Co je to pasivní rezistence? Tam, když něco Angličani nařídili, že se musí to a to, tak Indové to neudělali. Indové tam nešli, zůstali doma. Aha, takže my, když nás budou nutit do něčeho, co nechceme, no, tak tam nepůjdeme, nebudeme to dodržovat. Je to občanská neposlušnost a máme na to podle ústavy a základní listiny práv a lidských práv a svobod právo. Ale především musíme říkat všem těm, kteří to neznají, nevědí, že se musí, jediná cesta k nápravě je tím, že se zvolí strana, strany, které se tomuhle tomu postaví. Teďka slyším, jak mě se na volby ve Spojených státech. U nás, já aspoň věřím, že u nás ty volby takhle ještě zmanipulované nebudou. A zároveň se obávám, vážení přátelé, a říkám to s plnou zodpovědností, zároveň se obávám, že letošní volby v začátkem října by mohly být už úplně poslední svobodné volby. Pak se zkrátka zakážou, protože si to takhle globální elity naplánují. A my nesmíme v těchto posledních volbách nesmíme zmařit a zahodit tuhle tu šanci, abychom vyměnili tu vládní garnituru, která nás vede na porážku. Ti lidé si to neuvědomí, že nás ta vládní garnitura v čele s Hamáčkem, velice podporovaná Pirátem, Bartošem, ale i Babišem, že nás vede na porážku. Oni si to ty lidi neuvědomují, je potřeba jim to říkat. Tak a teď se dostanu ke druhé záležitosti, se kterou jsem se chtěl s vámi poradit, nebo poradit, vás informovat. Představte si, že vznikl dopis a já jsem si to dozvěděl, já jsem to věděl teda už díl, ale neměl jsem to ověřené. Dneska jsem si to ověřil. Dneska jsem měl jednání, takže jsem si to ověřil. Zkrátka vznikl dopis, který je míněn dobře, bohužel se špatným výsledkem. V tom dopise nabádají SPD, že by se měly spojit do příštích voleb všechny vlastenecké strany do jedné kandidátky. A jak? No ta kandidátka by byla pod hlavičkou SPD, ale na volitelná místa a některých krajích i na první místa by se dávali ti předsedové těch jiných vlasteneckých pidi stran. Mně na tom zamrzelo, že tam byli podepsáni někteří lidé, tak někteří lidé, kteří to podepsali, tak ty bych tady u nás ani nechtěl, jako myslím v rádiu. Ale že to podepsali i někteří lidé, kterých jsem si vážil a vážím a budu se s nimi o tom bavit. A tady je nutno říct jednu věc, aby se spojili hlavně s Trikolorou, tam bylo napsáno, hlavně s Trikolorou. Podívejte se, Trikolora ještě před 2-3 měsíci prohlašovala ústy svého předsedy a zakladatele Václava Klause mladšího na otázku, jestli by podpořil Czechzit, tedy vystoupení z Evropské unie, prohlásil, že v současné době spolu se svým otcem, Václavem Klausem starším, považují odchod z Evropské unie za dětinský, za dětinství. Pak přišly krajské volby a propadák. A co se stalo? Myslíte si, že Václav Klaus změnil myšlení? Ani náhodou. Ani náhodou. Ale objevil se jakýsi miliardář jménem Valenta. Byl to senátor, teď už ho lidi nezvolili, protože vědí, co to je za ptáčka. Je to král hazardu, prosím vás. Patří mu synod, patří mu všechny, většina herních těch automatů a všelijakých sázkařských těch a kasína, já nevím, všude. Zkrátka je to král hazardních her. Miliardář. Ti pitomci z něj udělali milionáře. To jsou to, který mu tam cpou ty peníze. Nemocní lidé.
A ten se, vážení přátelé, postavil sice krátkou dobu už do krajských voleb za Trikolóru. Takže lze čekat, protože má prachu jako smetí, že Trikolóra začne dělat masivní kampaň. Zaplatěj si to, nebo dostanou to zaplacené. Ale uvědomte si, všichni si to uvědomte, kdo nás posloucháte, všichni si uvědomte. Trikolóra je podvod na lidi. Trikolóra je snaha o obnovení bývalé ODS. A myslíte si, že pan Václav Klaus mladší a podobní, co tam jsou, by bojovali za obyčejného člověka, tak jak se za ně pere SPD? Ani náhodou. Když se podívejte, jak hlasovali ty tři, teda oni jsou dva, ta jedna přeběhlice z ODS, co odešla s Klausem, a pak Tereza Hyťhová. Podívejte se, jak hlasovali při návrhu Karly Maříkové z SPD, aby bylo zakotveno do té novely zákona o veřejném zdraví, že občani, kteří nebudou se chtít nechat očkovat, nebudou diskriminováni a nebudou kráceni na svých občanských svobodách. Tři hlasy hlásící se k Trikolóře nepodpořili tento návrh. Oni se zdrželi. A jestliže se zdržuju, tak nesouhlasím s tím návrhem a v podstatě je úplně jedno, jestli hlasujete proti nebo se zdržíte. Kdyby jeden z nich nebo dva z nich ten hlas tam dali, tak to máme zakotveno v zákoně. A jsme tady u toho. Německá kancléřka už teď hovoří o tom, že budou vydávat vakcinovaným lidem, budou vydávat dokument. Bill Gates prosazuje ve Spojených státech COVID pas. To znamená, že ti lidé, kteří budou očkovaní, dostanou nějakou... A on tom u nás mluvil už, představte si, když se to slyšeli, Hamáček, že každý má doma očkovací průkaz. Teď je to nesmysl. Očkovací průkaz mají děti do 15 let, dospělí už ho nepotřebujou. Jo, takže, že se nechá, každý si to tam zaznamená a potom budou moc cestovat na zahraničí letadlem, budou moc chodit do společenských akcí, do restaurací a když si to nenechá vakcinovat, takže tam nebudou smět chodit. A navíc ti očkovaní, že budou moci chodit bez roušek do obchodu, ale ti neočkovaní, že už do konce života budou chodit v rouškách. Vidíte? Další Švábův, nebo Klause Švába a nového světového řádu, aspekt Great Reset. Takže, vážení, teď Klaus přišel, já bych to dořekl, s tím, že musí do volebního programu dát Chexit. Že podporujou Chexit. Ještě ten volební program nemají schválený. Jenom se tam objevilo, a mám ty informace, že se tam objevilo, ale už nějaká agilní členka Trikolóry to řekla veřejně. Klaus byl strašně naštvaný, protože s tím vyjela moc brzo. Ještě nemají schválený ten volební program. A tím pádem podle pana Klause dala do ruky těm ostatním odpůrcům Trikolóry zbraň. Samozřejmě, protože musíme vědět, že stejně jako Arab, který konvertuje ke křesťanství, nepřestane být muslimem, protože oni mají podle Koránu právo lhát i v tomhle. A až by se nastala ta pravá chvíle, tak by se ukázal ten konvertita, jaký je. Tak stejně takový jak mladý Klaus. On je proti vystoupení z Evropské unie. Ale aby získal voliče a dostal se do sněmovny a proto ta snaha nacpat se na kandidátku SPD, je to účelové, prosím vás, účelový bod, aby natáhnul voliče. Nevěřte tomu. Teď nedávno, co prohlásil, že díky NATO v Evropě 70 let nebyla válka a to je zásluha NATO. On zapomněl na ty tisíce mrtvých Jugoslávii. On zapomněl na to, anebo nechtěl o tom hovořit, že dnes, ještě dnes umírají lidi ve zvýšené míře na rakovinu,
díky střelivu z obohaceného uranu, nebo ochuzeného uranu, který podporuje vznik rakovin. V Srbsku je enormní nárůst těch rakovin právě díky tomuhle. A on na to pan Klaus zapomněl, ale díky NATO nebyla 70 let válka. Co to tam teda bylo? To se tam kočkovali chlapi v hospodě? A nebo děti na písku? Stejně jako adoruje NATO, tak stejně tak falešně teď říká Trikolora, že bude chtít Chexit. Není to pravda. Je to účelová lež, aby nachytal voliče. A je to potřeba, abyste to těm lidem, kteří uvažují třeba o Trikoloře, abyste jim říkali tohle to, co jsem vám říkal, že to není pravda, že to je účelová lež kvůli získání hlasů do sněmovny. A proč s tím přišli někteří ti intelektuálové? No protože oni vidí svět ze svého úhlu pohledu. Nemají zkušenosti s reálnou politikou. S tou realistickou politikou. Oni si nedokáží uvědomit, že kdyby na to Okamura přistoupil, tak by byl musel být hloupej, blbej, a to on není, takže na to nepřistoupí, samozřejmě. Ale co by to znamenalo? Že by se přes jeho záda zase někdo vyhrabal do sněmovny a pak by se obrátil proti němu. Nihil novum sub sole, nic novýho pod sluncem, už to tady bylo u pana Volného. Šlo mu jenom o prachy. A teď ve volbách, letos na podzim, v tom říjnu, po něm neštěkne ani pes. Stejně tak, jako po něm neštěkl ani pes v těch evropských volbách. Takže, vážení, právě proto, že tohleto je z Trikolory, myslím teď, oni nepsali ten dopis tomu Klausovi, to psali intelektuálové. A já některá jména znám a některá jména nevím, to jsem se nedozvěděl, ještě to se dozvím později. A s těmi, co znám, tak se o tom budu bavit, samozřejmě, ale uvidíme. Tak jedná se o ten bod toho programu, vystoupení z Evropské unie. Je to účelová lež na získávání voličů. Nesmíme na to naskočit. Nesmíme tomu věřit, vážení přátelé. Říkejte to všem. Jakmile by se totiž dostal pan Klaus do sněmovny, tak naprosto otočí. Podívejte se na to, jak hlasoval. Vždycky hlasoval proti SPD. Proti tomu, co navrhovali pro lidi SPD. Ale on by se asi, já se myslím, že ti lidé, kteří napsali ten dopis, takže se s ním asi museli bavit. A on by se nestyděl nechat se napsat na kandidátku někam nahoru, aby se dostal do sněmovny na kandidáce SPD. On by se nestyděl, přestože pohrdavě před senátními volbami označil Tomia Okamuru za nějakého japonského obchodníčka. Nebo teď přímo ve sněmovně na 78. schůzi. Jinak pro ty, kteří to nevědí, tak schůze se počítají vždycky od prvního dne nového volebního období. Takže se počítají. Takže tohle to byla už 78. schůze od začátku roku 2017. Tak co tam říkal? A je to v zápise, Tomio to tady citoval a viděl jsem ten zápis ofocený. A najdete to na stránkách PSP.cr, kdy v diskuzi prohlásil. A je to tam, že SPD je jenom banda kriminálníků. Tím urazil všechny členy a příznivce SPD. Protože pokud já se pamatuju, tak on vzešel z ODS. A podívejme se, kolik lidí z ODS bylo odsouzených, zavřených, stíhaných a kolik lidí, členů SPD bylo stíhaných nebo kriminalizovaných v současné době. Ani jeden. A on má tu drzost, že tohle řekne za řečnickým pultem sněmovny. Takže říkat, že ten jejich bod je účelová lež, aby si zvedli své preference.
Já se, vážení přátelé, omlouvám, že jsem tady hovořil celou hodinu, ale měl jsem toho na srdci hodně, protože ten reset je opravdu příšernost a to, co nás, to, co se stalo, nebo to, co by rádi udělali do těch voleb, tak to taky. Takže vy, kteří jste se snažili dovolat, tak vydržte do 8:45. Já si teď po hodině povídání půjdu občerstvit a od 8:45 si budeme povídat už spolu. Je po přestávce a já už jsem tady, takže ještě jednou, vážení přátelé, dobrý večer. A vy, kteří jste volali v té první hodině, tak se ještě jednou omlouvám, ale měl jsem toho hodně na srdci. Takže začneme SMS-kami a vy můžete i volat. Pěkný večer, pane Kapale. Našel jsem staré knihy z roku 1935, například Dějiny světa, Zeměpis světa a tak dále. Je to celá série, můžu vám to poslat a velmi rád to věnuji, pokud budete mít zájem. Jak to vypadá s panem Vyskočilem? Vše nej do nového roku, ptá se Michal z Brna. Děkuju za připomenutí. Ty knížky, my, jestli můžete, tak mi pošlete, protože já mám rád staré knihy a vůbec mám rád knihy a hodně čtu. A s panem Vyskočilem to vypadá tak, že jsem na něj zapomněl. Nejdřív se nám to furt nehodilo, pak jsme byl on s covidem, já s covidem, takže můžu vám slíbit, že mu tento týden budu volat na příští týden. Tak, Pepo, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Nemáte se za co omlouvat, ta hodina byla úplně skvělá. Je toho opravdu hodně a ještě jsme vůbec nestihli všechno v té hodině. Ne, nestihli. Přesně. A zdravím hlavně posluchače Svobodného rádia. Těm přeju strašně krásný nový rok, plný zdraví a hodně silnou a pevnou vůli, silnou do nového roku. A chci se právě vám říct na to, jak tam bylo zmíněno v té první části. Já to všechno vidím pozitivně, pane Kapale, protože už je to takový extrém, že to bude mít vlastně pro tyhle ty sociopaty, kteří to vymýšlí, opačný efekt. Jo, protože ti lidé jsou bez práce, ty lidé okolo nemají možnost vydělávat peníze a platit daně. A to je otázka ještě pár měsíců. A ty lidé si začnou pomáhat navzájem. Začnou si ty služby vlastně poskytovat, zahodějí telefony a začnou si to poskytovat navzájem mezi sebou. Jo? Což znamená, že prostě jeden bude mít doma drogery, druhý bude mít maso, třetí bude mít, já nevím, jo, si vymyslím další ty. A takhle ty lidi vlastně se začnou zase spojovat. Jo. Takže vlastně to je ten opačný efekt, protože oni nás chtějí rozpojit, ale my se naopak začneme spojovat. Jo, takže to chci říct těm lidem do toho nového roku, ať nestrácí naději, protože naděje umírá poslední a všecko dobře dopadne a přeju všem, hlavně vám, pane Kapale, celému týmu Svobodného rádiu, všecko nejlepší. A hodně, hodně, hodně zdravíčka. Děkuju moc. Ano, máte pravdu, Pepo, protože stále víc opravdu chytrých lidí se proti tomu, co se na nás chystá, tak se proti tomu vymezuje a proti tomu burcuje. A je na nás a na lidech, jestli jim uvěříme, nebo jestli je pochopíme a jestli se proti tomu budeme bránit. A co se týče toho přání, tak bych ještě doplnil jednu věc. Všichni, kteří mají zájem nebo kteří touží po tom, aby se naše vlast nestala německou
kolonii už jsme, ale ještě jednou přece jenom máme nějakou suverenitu malou, ale máme, tak aby jsme se nestali jenom jednou spolkovou zemí, tak se nesmějí nechat příznivci SPD zvyklat všelijakýma těma svinstvama, které se teď budou na SPD valit jako ano, lavina. Nesmí se nechat zvyklat. Teď jste mi to připomněl, pane Kapale, toho Klause mladšího, protože já jako podporovatel a člen od začátku SPD, protože já řeším program, který SPD nabízí a neřeším předsedu nebo neřeším nějaký lidi v tom spolku nahoře, ale já řeším ten program. Já jsem si ho přečetl a ten program prostě jsem s ním souzním. Takže od té doby jsem se prostě stal členem. Do dneska jsem hrdej na to, že už jsem tenkrát to prokouk a jsem tím členem do dneska. A opravdu nevěřte Klausovy rodiny. Klausová rodina je něco jako v Americe Clintonová rodina. Přesně jste uhodil hřebíček na hlavičku. Krásně jste to řekl, Pepo, děkuju. Jo, aby ty lidi opravdu nebláznili, protože víme, co udělal otec Klause, ten rozdělil Československo, ten rozkradl největší privatizační době nejvíc peněz, umožnil veškerým mafiánům se dostat do lobby politiky a tak dále a tak dále. Nevěřme Klausům, jo, prostě buďme, a to spojování, co nabízejí teď jakoby ty, tak a ať to nabízej, ale ať se spojí pod hlavičkou SPD a ne pod nějakou hlavičkou Trikolory, je to totální nesmysl. Vlastenci jdou za SPD, tečka. Tady dneska není co řešit, protože jediné vlastenecké hnutí, což je SPD, je v parlamentu a má ty procenta, je na 10% a více. No, dokonce jsem četl, pane Pepo, já promiňte, že jsem skočil do řeči, ale dokonce jsem četl, teďka nevím, u které agentury, 12%, že má SPD a to jim ještě ubírají. Takže SPD, a dokonce to přiznal i mainstream, že SPD je jediná strana, která posiluje, a to je dobře. A nesmí se nechat lidi zvyklat a musí věřit. Vždyť Tomio Okamura od samého počátku neuhnul z toho svého programu ani o milimetr. Nikdy neuhnul a prosazují to, mají málo poslanců, ale prosazují to pořád a pořád. Dokola, akorát lidé to nevědí, protože ten mainstream je manipuluje. Jo? Ten jim hází nějaký piráty, nějaký tamhle topáky, starosty a takový do té televize, na co ty lidi koukají, a proto jsou zmanipulovaný, nevědí, co se děje vlastně reálně. Jo? Takže je to opravdu bordel. Je to bordel. A já věřím teda, že ten Trump vyhraje teďko, on to 6. ledna svolal si ty svý lidi a věřím, že se začne zavírat ve velkým a začne se ten svět očisťovat. No, kéž byste měl pravdu, já se totiž obávám, že ten Deep State má prachy, má média a má i velkou podporu. Ale ty lidi, pardon, pane Kapale, ale ty lidi už těch peněz mají dost. Vědějí, o co jde. Když tady rozkrádají 30 let. No ne, ale já mám na mysli, Pepo, to, no právě, že těma, oni si to nezaplatí. Ty lidi, těch lidí bude víc než peněz. Ale já mám strach z jedné věci. Oni totiž můžou zastrašovat. Už jsou tam případy, že lidi, kteří, dva případy, co já vím, kteří měli důkazy o tom podvodu volebním, tak měli nehody. Jeden měl nehodu, jeden se údajně za sebe vraždil. Takže takhle oni zastrašují. Tam lidský život nemá smysl u těch lidí. A z toho já mám strach. Jinak já si taky hrozně přeju, aby to Trump rozčísnul a aby se ukázalo, že v podstatě vítězem voleb byl on. Ale další věc ještě. Je to velký pavouk. Je to velký pavouk propojený po celém světě. No. A jediný Trump jim vadí v tomhle tom, jo. Nejenom Trump. Vadí jim. Klobouk dolů před tím, jestli by se to nějakým právě způsobem rozklíčovalo. Jo. Protože říkám, je to propojený
globálně. Vadí jim tři lidi. Vadí jim Trump, vadí jim Putin a vadí jim Xi Jinping. Proto ty útoky na Rusko, proto útoky na Čínu. Tyhle ty tři lidi... No, protože... Se cítěj uražený, že jo? Ne, uražený, ohrožený. 200 let válek a je jim to prostě málo, no. Chtěj být Pepo, prostě pořád. Jasně, díky za přání a za to, jaký jste vlastenec a mějte se moc hezky a nashledanou zatím. Taky, pane Kapale, a ještě jednou zdravím posluchače Svobodného rádia. Dobrou noc. Naschle. Tak já teď vemu další SMS-ku. Musím to otevřít. Dobrý večer, pane Kapale. Možná už to víte, že zítra ve 14 hodin bude v Poslanecké sněmovně veřejné slyšení ve věci petice Blanický manifest, na kterou se pozbíralo 17 000 písemných podpisů. Myslíte si, že konečně poslancům a vládě dojde, že je to poslední snaha o dialog a lidi už toho mají dost, protože se lidi začínají ozývat a plánují se velké demonstrace z důvodu nesmyslných vládních opatření? Děkuji za odpověď, Hana z Jižních Čech. Ano, vím o tom, že to je zítra v té sněmovně. A abych se vám přiznal, paní Hano, já, jak znám jednání a chování poslanců těch vládních stran a demobloku, tak to projednají a to bude všechno. Žádný závěr pro nás, který by byl výhodný, z toho nevyplyne. Možná se mýlím, ale moje zkušenost je spíš pesimistická. Uvidíme, já se na to budu ptát potom, jak to probíhalo. Tak teďka další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, Lubor Pešek z Remova. Zdravím. Po dlouhé době se ozývám, přiznám se, že svátky jsem chtěl prožít mimo politiku a v klidu tady v rodině, protože jsem se potřeboval nadechnout. Prosím vás, já jsem rád a velice rád se budu teďka připojovat i k panu Pepovi ze severu. Uznávám, že v první hodinku jste byl hodně pesimistický. Jako jsou to fakta. Já vím, to že nebyla pesimisma, to jsou fakta. Já jsem říkal fakta. Jasně, však já právě tady to všichni víme. Jo, od vás, vy jste jedno z mála médií, kde doopravdy ta pravda zazní. Ale zkuste si to někdy poslechnout sám sebe. A člověk je trošku pesimisticky naladěný, takže jestli dovolíte, tak já bych se připojil k panu Pepovi z severu a trošičku bych zkusil lidi naladit i na tu optimistickou vlnu. Já teda nevím, jak vy, já všude slyším různé průzkumy a třeba i ohledně těch voleb a i třeba ohledně toho covidu a tak dále. No a já teda neznám nikoho, že by se jako v mém okolí, a myslím si, že neznám zase tak málo lidí, že by se někdy někdo někoho ptal na nějaký průzkum, na nějaký jeho názor. Já nevím, kde teda ty průzkumy berou. A když se na tady toto ptám, kde ty vzorky berou, takže prý údajně z nějakých svých jako, oslovených lidí a tak dále. No tak jako já jsem prostě šel potom ohledně tady toho vzoru a můžu vám říct, že teďka jsem si udělal já vlastní průzkum, konkrétně tady u nás v Adamově. Tak jak oni všude háží ty procenta, tak já hodím taky procento. Může se to udělat každý ve své obci, aspoň to bude zajímavé. Když vám budou lidi volat a budou říkat procenta, bude to taky zajímavější. Představte si, tady v Adamově 0,25% lidí se nechá očkovat. Což znamená jenom jeden člověk, jo, jako které jsem se ptal, a to jsem se ptal docela dost lidí. Do toho jsem počítal samozřejmě i trošku rodinu a tak dále, takže Adamov a okolí, abych byl přesný. A z našeho baráku tak 90% bude volit SPD, což je docela dobrá statistika, než se vám. Ano, to je dobrá statistika. Takže já jsem docela rád a jako prostě můžu říct, kde jsem ten vzorek vzal, já z toho nemám strach. Prostě barák v Adamově bude volit SPD skoro celý. Těch zbylých 10%, které jsem se ptal, tak ty nejdou ani k volbám radši. No, takže tady toto jsem chtěl říct, abyste viděl i pozitivní zprávy. Samozřejmě vám také přeju všechno nejlepší do nového roku, vám i posluchačům, naší celé rodině. Doufám, že se teda podaří sraz, že se najdou lidi, že se nebudou bát, protože to opravdu přesně, jak říkal pan Pepa z severu, lidi toho mají plné zuby. Už doopravdy, už ani na ty roušky se nehraje. A ještě tady toto dopovím, pak předám slovo, protože nechci to zase natahovat. Můžu vám říct, že dokonce i policajti u nás tady v Brně a v Adamově toho mají plné zuby.
už se stává naprosto běžně, že jdeme skupinka lidí a oni jdou kolem nás a nechají nás. Dokonce jsem slyšel zprávy, že policie schání nové členy, protože spousta lidí od té policie odešla z jednoho prostého důvodu, protože jim to bylo nepříjemné buzerovat ty lidi, hlavně buzerovali vlastní okolí a ty lidi je začali nenávidět. Takže doopravdy ti policajti, přesně jak říkal pan Pepa, i tito lidé, všichni toho mají plné zuby a už se to začíná obracet proti ním. Jako je to skrytá síla, ale nebude to taková hrůza a ty lidi chtějí žít, oni si nechtějí nechat. Takže já bych to viděl tady tuto fakt pozitivně a sám taky věřím tomu, že ona ta hranice jednou přeteče, ale doufejme, aby se to zase neobrátilo k tomu horšímu z té druhé strany, aby aj ty lidi potom dokázali říct dost. Toho já jedinou se bojím. To se taky může stát, ale jinak ještě poslední jenom krátce. Víte, ono ty, já jsem říkal fakta a tyto fakta nikde nezaznějí. Já jsem nebyl pesimistický, já jsem burcoval. Já jsem těmi fakty chtěl burcovat lidi, to byl ten důvod, proč jsem o tom začal hovořit. Protože všichni tady jsme četli a mluvili o tom, že bude velký reset, ale co to všechno znamená krok po kroku, to tady nezaznělo, proto jsem o tom hovořil. A hovořil jsem proto, aby lidi, a ještě jsem dvakrát nebo třikrát upozorňoval, aby toto říkali všem svým známým, co se na nás chystá, aby ti lidi se právě naštvali. A tady já se taky bojím ti toho, stejně tak ve Spojených státech jsem přesvědčený, že tam bude občanská válka, už se na to připravujou. A já se bojím, aby něco podobného nezačalo i tady v Evropě. A ty lidi jsou naštvaní nejenom u nás, oni jsou naštvaní po celé Evropě. Takže to moje burcování, to bylo něco podobného, jako hlásal Jan Hus. On taky burcoval. A taky by se mohlo říct, byl pesimistický. Jan Milíč. Jo, ale to je... Však já neříkám, pane Petro, já neříkám, že neříkáte něco špatně, nebo že by se to nemělo říkat, právě naopak. To je velice dobře, že to říkáte. Já jenom, že toho prostě, že to moc velká dávka a jo, třeba člověk začne z toho mít špatný pocit, že začne se potom bát, jo, a co z toho, kudy kam teda, jo, jako ty volby možná něco vyřeší, ale nejsou spásné, jo, jako oni se budou bránit jako postupná okomoru moci, takže to víte, že jo, taková ale právě teď si vemte, takový hypotetický ten, když začal Donald Trump svoji politickou kariéru, tak se mu vysmívali, že ho nikdo volit nebude. Ale on to vyhrál, jo? Protože ty lidi poznali, co to je zač Clintonová rodina a vůbec ty demokrati. A proto se museli sfalšovat teďka ty volby. A já jsem přesvědčen, že u nás se budou taky falšovat volby, ale kdyby většina lidí volila vlasteneckou stranu, tak se to nedá až zase úplně tak otočit. Rozumíte? A to je opravdu jediná možnost. Jiná možnost není. Dobře, já ještě jenom vám dám dotaz, ale budu poslouchat už v rádiu, jestli teda můžu. Ještě jenom právě k tomu Trumpovi. Já jsem slyšel tézi a možná, jestli k tomu máte nějaké informace, tak to právě si poslechnu. Údajně právě ten Great Reset teďka už čeká jenom na jednu jedinou věc, na rozhodnutí amerických voleb. A prý Trump by to dokázal zarazit. Biden okamžitě by to podpořil. Takže slyšel jsem tuto tézi, tak jestli byste to nějak rozvedl, nebo jestli byste to nějak jako okomentoval, budu už poslouchat rádiu a ještě jednou vám všem přeju, vám i posluchačům všechno nejlepší do nového roku. Děkujeme. Tak to jste slyšel, pane Michale, dobře, nebo Lubore, protože Trump už prohlásil při volební kampani, že pokud mu lidi dají důvěru, takže se budou dít věci. On řekl, že se Amerika začne třást v základech tím, že začne vyhazovat všechny lidi, kteří jsou proti Americe v podstatě. A toho se ten Deep State bojí. On tam měl smůlu, on tam měl Mikea Pence, toho vicepremiéra, který byl v podstatě trojským koněm. A Trump teďka udělal jednu dobrou věc, že aby ukázal vstřícnost, takže nepodpořil jeho stíhání. I když, kdyby vyhrál a ujal se prezidentské funkce, tak tento člověk by šel před soud. A nejenom on,
Právě proto ten deep state ho chce takhle, takovým způsobem i podvodem do nebe volajícím ho chce odstavit od moci. A pokud by se podařilo a vyhrál ten spor a byl inaugurován, tak ten velký reset by opravdu, ne že by ho zastavil, ale velice by ho zbrzdil. Když to, jakmile tam bude Biden, tak ten už se jasně říká, že už to říkali americký politologové a já jsem četl i články Američanů některých, že by do roka, a já to tvrdím od začátku, kvůli věku a nemoci abdikoval a podle americké ústavy by se na prezidentku inaugurovala viceprezidentka, ta zrůda Kamala Harrisová. No a ta by to rozjela tuplem. Takže musíme čekat, že v podstatě to Trumpovi vyjde. Bude to mít těžké. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena. Já souhlasím s panem Pepou a teď ten, co před chvilkou mluvil, taky s ním souhlasím. Ono je to opravdu od nás národa trestuhodné, že nebudeme nic dělat. My už musíme, to je nutné, aby jsme povstali a něco pro tu svoji zemi udělali. Teď toto je genocida národa, to očkování, koncentráky ve vlastním bytě, lockvoty jakési a takovéhle omezování, vyhrožování, že musíme mít očkovací pas, už tu Primula mluví, tak národe, opravdu to je trestuhodné, povstaňme a něco dělejme, chvilku nás to bude bolet, ale potom budeme mít mír, budeme, vyhrajeme a nebudeme takhle týrání, jak nás týrají, jak v koncentráku, očkovací pasy a nemáme svobodu, tak postavme lidi, nic se nám nestane, chviličku bude, jak se říká, neklid a potom bude nám dobře a bude to naše hrdost a ukážeme, že jsme vlastně dobrý národ, tak postavme, SPD volme a pojďme do ulic. Irena, ano, vás pozdravuje, Irena. Naschle zatím, dobrou noc, pane Kapal. Tak měli by se opravdu lidi konečně zbudit a jít do ulic, ale znova říkám, mělo by se tam na těch demonstracích taky říkat, nejenom pojmenovávat to, co všichni víme, ale mělo by se tam taky těm lidem na těch demonstracích říkat, jaké máme možnosti, co mají lidi dělat, a to se tam nedozvíte. Takže ano, demonstrace, ale mělo by se tam na těch demonstracích nastínívat nebo ukazovat řešení. Tak jdeme na další SMSku. Zdravím, pane Kapale, včera jsem si přečetl, že Venezuela plánuje přechod na digitální bezhotovostní ekonomiku. Funguje takto dnes zatím jen Švédsko nebo i další země, nevíte? Díky, Marek od Pardubic. Ani Švédsko není 100% digitální, je z Evropy nejdál s digitalizací plateb, to znamená bezhotovostní platbou, ale ještě tam peníze na ty drobné vydání, třeba na cigarety nebo na noviny, tak ještě fungují. Ale postupně to chce přecházet. O tom, že by Venezuela přecházela 100% na bezhotovostní platební styk, nevím. A v podstatě je to docela zajímavá informace, já se na to budu muset někde podívat, protože Maduro, jak známo, je prolidový a Venezuela si tam prožila neskutečnou bídu díky embargu Američanů, kteří chtěli Madura svrhnout s tím samozvaným prezidentem Quaidem, aby tam mohli drancovat jejich ropné zásoby, druhé největší na světě. A i když je to nekvalitnější nafta, to je jedno. Takže musím se na to podívat, protože si to nedovím představit, že by člověk, který je pro lid Venezuely, že by v podstatě si ty lidi takovým způsobem chtěl podmanit. Protože pokud by byla někde 100% bezhotovostní platba, teda digitalizace plateb, tak ti lidé jsou vydáni na milost a nemilost jakýmkoliv úředníkům, kteří jedním kliknutím je odsoudí ke smrti hladem. A to je strašně nebezpečné. Nevím o tom, podívám se na to. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimire, já vás zdravím. U telefonu Leoš Bučky. Zdravím, pokud se
ze severu Lubora z Adamova a paní Jirenku a ostatní posluchači Svobodného rádia. Já jsem chtěl ještě říct jednu věc, že chci poděkovat Luborovi, který udělal takový ten průzkum a ten barák, ve kterém bydlí, který chce volit 90% STD, takže je všechny pozdravuju prostřednictvím Svobodného rádia. A jinak jako, co jsem chtěl vyjádřit ohledně toho, co nás tady čeká první tento rok vlastně, tak já mám totiž spíš takovou obavu, že teď jak bude eskalovat prostě to, že lidi budou přicházet čím dál tím víc jako o práci, že já počítám s tím, že tady totiž přelomu března a dubna bude pořádnej šlumec. A nejenom jako u nás, a počítám s tím jako, že i jako takhle celkem v Evropě, protože ona ta ekonomická krize a s tím vlastně, jo, čím na nás půjdou, tak oni se ty globalisty hodně otevřou. Jako, a já počítám s tím, že to tady nedopadne zase tak moc dobře. Ale v plánech, pane Leoši, v plánech globalistů bylo vyvolat v Evropě takovou atmosféru, aby po Evropě vznikaly občanské války. A ta krize, tak ta tady je plánovaná. Na tom už dneska někteří lidé vydělali miliardy. Například majitel Amazonu po celém světě, co má ty zásilkové služby, e-shopy v podstatě, tak ten vydělal po dobu koronaviru za letošní rok více peněz, než je rozpočet Spojených států. Takže to je jeden z těch globalizátorů, ten Bazoš. A myslím, že se tak jmenuje. A tito lidé a bankéři další na tom vydělávají. Bylo to plánovaný. Ten COVID byl rozeset a rozptýlen po světě jenom proto, aby tu krizi podpořil. A už dneska po celé Evropě narůstá počet nezaměstnaných, protože ty firmy krachují. To, co se děje u nás, tak se neděje jenom u nás. Myslím, ty zavírání obchodů a provozoven. To se děje všude po Evropě. A je to taky součástí toho spiknutí proti lidem. Takže máte pravdu, budou lidi přicházet hodně o práci. Já jsem se bavil nedávno, jsem se potkal u krámu s paní, která, tak jsme se tady dořešili, jsme čekali tu frontu na ty vozejky, a, nebo ne, to jsme čekali před bankou na ten frontu. Tak ona mi říkala, že dělala 30 let v cizineckém ruchu a teď na starý kolena ji vyhodili a nemůže sehnat práci, protože jí je přes 50. A takových lidí bude víc, máte pravdu, bude se to, budou se lidi bouřit, protože těch nezaměstnaných bude víc a víc. No a samozřejmě, že my budeme mít volby, což vlastně podstatě to hlavně a i nahraje i samotným jako hlasy jako SPD, to je pochopitelné, to hodně nahraje, jo. A další věc je to, že pokud mám takové tečení, že letos dokonce jsou volby i v Německu, nejsou náhodou. Já nevím, to by se musíte zeptat v pátek Zdenka, v pátek tady bude Zdeněk Chytra, tak se zeptejte. Ale mám takové tečení, že asi jo, ale to je jedno. Taky, myslím si, že taky v roce 2021 budou v Německu volby, taky. No, a já si myslím, že tam... Že tady ty Babišovci a tady ti by mohli vlastně, a Merkovci by to mohli pěkně prosrat. No, víte, ono to je složitější, ale uvidíme, musíme dělat všechno pro to, aby tady dostal Tomio co nejvíc procent, aby měl co největší sílu a mohl co nejvíc prosazovat ten svůj program. Ano, a já bych chtěl ještě, jestli můžu prostřednictvím Svobodného rádia vyzvat hlavně posluchače, vyzvat, aby šli hodně do volebních komisí, aby opravdu tam bylo nejvíc zastoupení toho SPD. Já totiž osobně půjdu do volební komise, protože souhlasím s váma. Já totiž taky počítám s tím, že pokud to letos tyto volby proserem, tak to budou opravdu poslední svobodné volby. Opravdu to budou poslední volby. Já se toho taky bojím, ano. A proto opravdu fakt vyzývám posluchače Svobodného rádia a ať to klidně roznášejí třeba dál i ti, co neposlouchají, jako, aby opravdu
zasedli prostě do těch volebních komisí a opravdu to tam pohlídali, protože já počítám s tím, že ta manipulace s těma volbama bude letos u nás taky v obřím rozměru. Protože ten, protože ti globalisté, ať jsou to piráti, ať je to stán, ať je to jako, tak oni udělají všechno pro to, jo, a protože víte, jako, když někomu zachutná moc, tak udělá i na možné. Jo, jako. Tak, jinak já vás, pane Vladimíre, zdravím z celé Svobodné rádio a zdravím všechny posluchače Svobodného rádia, takže papa. Mějte se hezké, díky, naschle. Tak já jdu na další SMSku. Dobrý večer, pane Vladimíre, moc zdravíme s mužem ze Slatiňan. Jen rychlý dotaz, kdy plánujete setkání vlastenců a kde? Jinak přejeme vám paní Soně a celému Svobodnému rádiu hodně zdraví a sil do vaší práce. Nás nedostanou a budeme dělat, co bude možné i nemožné. Hezký večer. Takže jestli budeme smět a jestli vydrží ta restaurace na dobré, a já si myslím, že by vydržet měla, protože to je majetku obce, tam jsou rozumný starosta, místo starosta, takže by těm nájemcům mohli odpustit to nájemné, takže by mohla ta restaurace vydržet toto šílenství. Tak jestli to bude možné, tak bychom to rádi udělali zase v květnu. Jo, ale znova říkám, záleží na tom, jak nás budou držet ve vězení. Je to hrozný, ale dneska se nedá nic naplánovat. Takže opravdu se budeme snažit, jakmile to bude možné, tak to dáme včas vědět. Tak další SMSka. Dobrý večer, pane Kapale, a také všem ostatním. Prosím, co myslíte, že věděli zástupci církví i politici, když podepisovali církevní restituce? U nás, kdyby se rozhodla církev katolická a vatikánská podat restituční pozemky cizincům, tak Česko je jak řešeto. Dále musíme stále mluvit o volbách a o tom, že SPD je jediná volitelná strana zachraňující životy bez válek, píše Emča. Ano, máte pravdu. Tak kdyby ta církev, ale ona už to začala prodávat, jakmile se odsouhlasily restituce, tak okamžitě se začali developeři okolo katolické církve motat a rojit jako vosy nad jabkem. Jo? A tady je ještě další nebezpečí. Teď si představte, že nás dávají k Mezinárodnímu soudu Lichtensteinové a chtějí navrátit majetky, které jim byly sebrány, teda sebrány, oni říkají, oni, že jim byly sebrány, ale oni byli jim zabaveny na základě malého dekretu, což je na základě postupnické smlouvy. A kdyby to Česká republika prohrála, no tak už nám nebude patřit vůbec nic, protože celá Morava byla lichtenštajnská a dostali to po Bílé hoře. Takže ano, s těmi, a co říkali, co si říkali, to nevím, co si říkali poslanci, a když to schvalovali. Ale vím jednu věc, dostali 10 miliard korun pan Kalousek z Vatikánu, aby založil stranu, která to dovede ty církevní restituce ke zdárnému konci. A ono se mu to podařilo. A znova opakuji, prošlo to o dva hlasy, přičemž jeden hlas byl odsouzeného člena ODS, který se odvolal proti rozsudku, aby tak získal čas a mohl tam být. A taky okamžitě po tom hlasování pro restituce byl a šel do vězení. Takže ano, tohle to byl ohromný podvod. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Chtěla bych se zeptat, prosím pěkně, nevíte, jestli je nějaká souvislost mezi tím Švábem teďka, co nám dělá takové ty dobroty, a mezi Karl Švábem, není to jako náhodou nějaký jeho pohrobek, bývalého teda vrcholného představitele okupačního aparátu na Moravě? Nevím. Teda ten pán se jmenuje Klaus Schwab, Schwabe. No. Jestli, víte, ono to může být schoda jmen, ale to já opravdu nevím. Já jsem neskoumal ten jeho rodokmen, ale vím o tom, že to je člověk, který na tom pracuje v žoldu toho nového světového řádu už řadu desetiletí.
No, tak Karl Schwab vlastně ten původní, to byl sudeťák, že to byl advokát a následně vlastně za okupace se stal moravskoslezským viceprezidentem a byl to pěkný prevík. Takže jestli to náhodou nějaký pohrobek není a možná má stejné choutky, no, tak to nevím, ale tam není nějaká vazba. Zkusím si pana Klause Schwabeho vygooglovat, jestli se tam něco dozvím, tak uvidím. No, zkusím. Já jsem to nevěděl, tohleto. No, protože to už by byla, víc bych řekla, indicí o tom, že to má jakousi souvislost, že? No, jinak, prosím vás, ono to souvislost má, protože tomuhle všemu napomáhá kvůli tomu vzniknuvší Evropská unie. No, samozřejmě. A samozřejmě tady jsem četl knihu, teďka si nepamatuju autora, ale jmenovalo se to Nacistické kořeny Evropské unie, kde to tohle to všechno, co Evropská unie a Evropská komise dělá, tak naplánovali nacističtí ideologové, kteří se vyhnuli Norimberskému a dalším soudům. Jo, a tam jsou i jmenovaní. Já vždycky říkám, víte, když jsem odmítala, jako mezi kolegy jsem byla, jako bych řekla, bílou vránou, když jsem odmítala vstup do Evropské unie, protože jsem k tomu měla důvody z důvodu toho, že jsem v rodině jako měla vedení trošku jiné, bych řekla, jako je národnostní, a bylo mi jasné, že jako když vstoupíte Germánům jako blízko, takže to nic nikdo Slovaný není dobrého. A pamatuju si na to, že když jsem jako oponovala tím, že Franz Josef nahoře se musí za břicho popadat, co hloupých Čechů dneska leze dobrovolně do Chomoutu, no, a že ti, co padli za to, aby jsme byli svobodní a abychom mohli žít jako svobodný národ, tak ti musí ze spodu se v těch rakvích obracet. A to byl důvod, proč bych nikdy nesouhlasila s něčím podobným. A proto teda tvrdě trvám na tom, že teda Česko by mělo s tím něco udělat. Když už to není Česko-Slovensko, tak aspoň Česko by s tím něco radikálně brzo mělo dělat, nebo opravdu budeme velmi, velmi, velmi na tom špatně. Ano, velmi, velmi špatně na tom budeme, to máte pravdu. Ale záleží zase jenom na nás, na lidech, na voličích. Protože pokud budeme tak laxní, jako jsme byli dosud, tak nás nic nezachrání, ale já věřím, že se ty lidi trošku zpamatují. Jinak nejste sama, já jsem dokonce dělal spolu s Karlem Jankem, před tím referendem jsme dělali v hospodách a tam přednášky o tom, kde jsme vysvětlovali, co nám Evropská unie veme a co nám dá. A už tehdy jsem říkal jednu větu. Sotva jsme vylezli z jednoho uskupení, Chomoutu, který nás zneužívalo a využívalo, okrádalo RVHP, tak polezeme do dalšího? No, přesně tak. A víte, co já si říkám na tu situaci, kterou se teďka jako tak všichni ohání, že jsou všichni na dně? Není tomu pravda, řekl jste správně, že ti, co se rychle uměli jako dostat k lízu, jak se říká, že, tak se na tom pěkně napakovali a teď to budou jako farmaceutické firmy. A jediná věc, která je, řekl to už moudrý Seneca, lidu je nutno se bát, až nemá co ztratit. Ano. Bohužel, zatím ještě je tu hodně lidí, kteří jsou na tom lépe. Takže Máte pravdu. Ta jednota toho národa je daleko vzdálená, protože když bojovali lidi za první republiku, to vždycky říkal tatínek, takže kdyby nebyli jako Josef tak hloupej a nechali nám jako řeč a svobodu, takže se Evropa nerozpadla. Ale protože to bylo jasně takový už, bych řekla, národnostní diktát a útlak, tak ti lidé opravdu šli do chudoby, byla válka, že? Takže ti lidé našli tu sílu prostě se zvednout a i za to, že měli málo, tak do toho šli. A vždycky říkal, nejhorší na tom je, že vaší generaci bude stačit namazaný kraj. A to měl velkou pravdu. Vždycky to tak je. Vždycky to tak je. A jenom k tomu ještě, k té, to jste říkala, že bojovali, tak mě to vždycky říkal můj děda, který za tu republiku opravdu bojoval ve válce. No, a můj dědeček taky, no. Tak ten říkal, že nechtěl bych se, když jsem byl malý kluk, dožít toho, až na to, co jsme vybojovali, začnou lidi nadávat. Děda už je strašně dlouho mrtvý, z 69. roku, a já si na jeho slova častěji vzpomínám.
Jana Otcova taky, protože jsem vyrůstala v rodině, kde jsem měla jak moudrého dědečka, velkého zapáleného vlastence, tak tátu, který byli jako odboj, mm-hmm. ale v tom, který tehdy nebyl jako žádoucí. Ale opravdu šli do toho ti lidi ze srdcem, když věděli, že to může stát život, ano, přesně že tak. To může stát rodinu život, že nás mohli všechny vyvraždit, tak do toho šli. A dneska lidi se bojí si zvednout jenom zadek, když jsou volby. A tvrdím jednu věc. Zlatá to vlast, kde jsou volby povinné. A zajímavé, že to je v demokratických, bohatých demokratických státech. Protože říkat, jsem nezávislý, neuznávám. Když jednou žijí v zemi, kde žijí, prosperuje mě nebo neprosperuje, beru odsud, dávám, tak musím taky mít nějaký názor. A ten názor bych měl vyjádřit v něčem. Buď jsem nestranný a prostě nejsem politice, ale nezakládám stranu nebo nechodím do voleb jako nestraník nebo nestranný. To neexistuje, to je nesmysl. To je naprostá hloupost. A takové lidi bych vůbec nevolil. A myslím si, že každý má mít nějaký názor a má ho ve volbách vyjádřit. Pokud ho nemá, tak ať potom neremcá ve frontách, ať neremcá na poštách nebo v restauracích u piva. Kamkoliv přijdete, tak všude lidi nadávají, co se dělo, co se děje. Ale vidíte, že ty volby vždycky dopadnou tak. Ano. Tak ať mi někdo řekne, čím to je. Protože a všechno se zmanipulovat nedá. 80% určitě ne. Já vám to vysvětlím velice jednoduše. 66% nebo 64%, ne, 62, tak 48% lidí, nebo 38% lidí, kteří nadávají, nechodějí k volbám. Ano, a je to jenom, a to jsou ty, kteří se nejvíc stěžují, to jsou ty, kteří by volili, kdyby byli volit, tak by měli volit to, kdo je proti tomu establishmentu, který nás do tohohle ty situace přines. Ale ty lidi tam nejdou, protože jsou líní a nechce se jim tam radši jenom na chalupu, nebo, a nebo no, znám skvělýho řemesníka, který nechodí nikdy k volbám, nadává na to, co se děje, jak ho ale říká, k volbám mě nikdo nedostane, stejně jsou na nic. Já říkám, když si to řekne hodně lidí, tak to tak bude. To pořád. Přesně ano, tak. Je to tak, prostě svůj názor by člověk měl vyjádřit, protože buď můžu očekávat, že 4 roky teda bude změna, anebo si můžu říct, no dobře, mě tak, udělal jsem chybu, napravím to za 4 roky, bohužel, nebo třeba dřív, že jinou formou. Ale faktem je, že ten názor v těch volbách by měl být jako zpečetem tím, že vstanu a rozhodnu se, podívám se a ne, že si nechám radit, ty to nevol, to udělej. Prostě vlastní názor, když přece tady žijí a vidím, jak to jde, kam to jde, v čem je to lepší, kdo co dělá, no ne pozlátka, ale prostě trvalý stav, nemůžu třeba se obrátit nebo dávat do rukou vládu lidem, kteří tady, já nevím, 40 roků dělali, co mohli, aby tu republiku dostali na ty kolena a dneska dělají v opozici svědce. Ano. Tak to přece nejde. A volit strany, které jsou tak propálené tolik let a dát jim hlasy, no to je prostě, to chápu, beru jako absurditu. Já to no, taky nechápu. To tak. Já no. To taky nechápu. Hle, no, takže to... se budeme doufat, že ten národ prozří a že tam přijde aspoň, kdyby přišlo aspoň 70% lidí k volbám a kdyby opravdu volili srdcem a rozumem společně a nevolili ty, kteří nás, jak správně říkáte, zničili. Tak jo, díky moc. Mějte se pěkně, dobrou noc. Dobrou noc, naschledanou. Tak. Teď se mi něco vyplulo a nevím... Tak už to přestalo. Tak já vemu ještě SMS-ku tady. Dobrý večer, pane Kapale. Co takhle občanská neposlušnost? Myslíte, je to reálné? Víte, občanská neposlušnost je dvousečná zbraň. Samozřejmě na občanskou neposlušnost máme právo podle listiny práv a svobod základní. Ale na druhou stranu ten establishment a ty mocenské orgány si to mohou vysvětlovat, a to mám na mysli nejenom policii, ale i soudy, si to mohou vysvětlovat jako porušování zákona. A je celkem jasné, že ti, kdo nejvíc budou křičet a dělali by něco, co je, vemte si, že občanská neposlušnost třeba je, když se lidi jdou nahory a lyžujou, i když jsou areály zavřeny. To je občanská neposlušnost. Nebo občanská neposlušnost je, když lidi, teďka neříkám, že občanská neposlušnost je, že se lidi srocujou a nemají roušky, protože každý, kdo prodělal covid, tak ví, že to je svinská nemoc.
teda aspoň u těch starších lidí. Takže to bych neřekl, že to je neposlušnost, ale spíše bezohlednost. Ale občanská neposlušnost se může třeba projevit i tím, že když někde před poblíž sněmovny a přesto, když budou přijíždět ty potentáti, když tam přijdou lidi a budou na ně pískat a bučet a nadávat, aby dali najevo svíty, ale musí se to dělat mezi zákona, protože jinak by s námi zametli. Jo, takže ano, občanská neposlušnost by byla dobrá, ale musí se dělat velice, velice chytře, aby to ti lidi neodnesli. On sice Karel Hašler v té své krásné písnice Svoboda je svoboda zpíval, že když to bude dělat 100 lidí, když to bude dělat 200 lidí, tak je pozavírají. Ale když to bude dělat celý národ, tak tolik kriminálů nemají. A to je přesně ono. Já si pamatuju, jak byla vláda v roce 2015 Sobotkova vystrašená, když se sešlo největší demonstrace od začátku té migrační krize, a sešlo se to, potom se ty proudy z té demonstrace spojily, bylo tam, já nevím, asi 20-30 tisíc lidí. A jak byla vystrašená ještě předešlá vláda, když ty odbory svolali na Václavák tu demonstraci, kde bylo 120 tisíc lidí. A to je přesně ono. Když by se sešlo na tom Václaváku, já nevím, 200 tisíc lidí, nebo tak plnej, a jako byl v 89. roce, nebo Letná, kde údajně mělo být 700 až 800 tisíc lidí, no tak z takové masy dostane strach každá vláda. Jenomže i když na té Letné bylo tehdy hrozná zima, vítr, sněžilo asi 10 pod nulou a přesto tam ty lidi přišli. Dneska bychom měli proti té vládě a proti těm opatřením nesmyslným, protože o tom jsem záměrně dneska nehovořil, jsou to nesmyslná některá opatření, tak by měli taky takhle masivně protestovat. Jenomže tady se dělají demonstrace proti Babišovi. A na závěr dnešního pořadu jenom chci říct jednu věc. Všichni si položme otázku. Já osobně nepředpokládám, kdo místo Babiše? Ta otázka zní, kdo místo Babiše? Já osobně nepředpokládám, že by SPD vyhrálo volby. Doufám a pevně věřím, že bude velmi silný, posílí, že bude velmi silným hráčem, ale nevyhraje volby. A teď si představte, kdyby tam nebyl ten Babiš, tak kdo? Umíte si představit Bartoše? Umíte si představit Kubu? Ten Kuba, to je příjmení, je to hejtman nějaký z ODS a podle mých informací vymění pana Fialu Petra, protože ten je naprosto neschopný a jako lídr naprosto zklamal. Takže se čeká, že to tam dostane ten Kuba, který neslavně odešel s tou první garniturou a myslí si, ODSáci, že je vytáhne, já tomu taky nevěřím. Takže umíte si představit, že by tam byli na premiérském místě Bartoš, který se už těší a klepe se na to, až vyhraje volby a bude premiérem. Tam bychom došli. Já vám garantuju, že jestliže vyhrajou Piráti a premiérem se stane ten vyhulený dredař, tak do roka a do dne tady máme tolik migrantů, až nám z toho budou v oči přecházet. Oni jsou tady teďka taky, ale ne tak masově. Ale kdyby to vyhrál Bartoš, tak bychom se divili. A to je potřeba si uvědomit. Tak, vážení přátelé, máme po 9. hodině. Já jsem dneska byl hodně jsem toho měl na srdci, tak se omlouvám, že se nedostalo na všechny. A teď už se s vámi loučím a přeji vám, aby se vám další pořady, já teďka právě tady připravuju závěrečnou písničku, tak aby se vám tady a zítra se budu těšit na slyšenou s vámi, protože tady budu mít pana docenta Valenčíka a budeme se bavit nejenom o tom minulém roku, ale především o tom covidu, protože
se zase, teď jsem nedávno čet, že my jsme na tom nejhůř na celém světě, takže o tom bychom se taky měli popovídat. Tak. A ten covid, to je přesně to, co oni potřebovali, aby nás totálně zamkli doma. To je všechno. Dobrou noc.